Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího let's playe ze hry Shakes and Fidget. A jelikož jsem na mojí fanpage psal, že kdo chce let's play, ať dá like na status, kdo chce splachování, ať dá koment, vyhrál let's play, bohužel ani se nedivím. Teda bohužel, jako mě to je jedno, co točím, mě baví točit všechny styly videí, co točím. Ale teda vyhrál let's play, takže já se na to vrhneme, budeme začínat ze 22 a dneska teda nebudeme utrácet peníze jakoby na staty dřív, než se nepodíváme. Dokud se nepodíváme, jak na tom jsme ve věži, aby jsem si tam mohl když tak vylepšit po případě ty pomocníky. A tak, takže už to říkám dlouho, takže bych to už měl vylepšit. Pač mimo video to vylepšovat nebudu, pač mi to nebaví, takže ve videu se mi to zdá jako vylepší. OK, vrhneme se nás na těch podzemek, tady se vylepšíme. Oh, výdrž nic moc, celkem slaba. Máme tady 270 tisíc za něco, takže podle mě něco mohlo popadat, tyjo. Jak teď jsem se takhle přiběhl z Teska, byl jsem si koupit Battlefield 4 na PSko a teda jak jsem říkal, kdo si mě chce přijat na PSNko, tak mě přijde ten SVLP, ale nepotvrdím všechny, protože mi vás jsem první den jsem přidal asi 150 lidí nebo 200. Takže to bude na deal. Ale pokud někdo chce hrát GTA 5, Battlefield 4 nebo nevím, jestli Assassin's Creed Black Flag má multiplayer, ale když tak, tak mi napište. Ale my už se vrhneme na Shakea už dost o tom, o playku, takže doufám, že bychom mohli sem do toho vůdce pirátů, co vy na to. Najdlo to bude mě zajímalo, než ho sundám. Fakt mě štve tenhle kluk. A co bažiný drak? Ten je... OU! Oh! Epic na všecko, no ale tak... Oh, hodí se nám, pozor na to, aby se nám to nevymístilo tyto slova. Aby nám už nepadl. Počkej, jak se ten vůdce pirátů měl padnout, už je 110 jenom. A co on je? Má jasný ten luk, no tak to je úplně jasný, že nepadne teďko ještě. Ty zahrad půjde dolů, tomu věřím. Yes, Lizard dole. Gremlin. To je 118 a dějte se. Ten vůdci pirátů je 110, Gremlin je 118 a já mu nechávám míň než tomu vůdci pirátů, tomu nerozumím. Štírel ty si 112. Yes! Máme epic weapon. Máme epic weapon. Nice, tak vám to začíná hezky dát to video, totálně hezky. Co kdyby spadl bráchu? Jo, padl, ale boty naštěstí moc jako se mi nehodí. Ty už jsem vybrat, ještě zkusit někoho dát. Gorgona je 114. No to je magička, tyjo. No, to bych se divil, kdyby padla, tyjo. OK, USA, my se přesuneme na S21, máme tady Nitesa VLP. A mám tady ukřídlený elík, ale počkat, prvé hodíme do věcky, tedy tohle tu, tak. Tak nemám žádný elík, takže teda hned se vrhneme tady na Warriors Legends. Legend, S-ko tam není. Tak, přihlásíme se do zachovních soubojů. Elík tady máme v pořádku, takže. Tada, tak. Levely doděláme, zlepšíme, inteligence 400, ou, oh, to je na průzkumníka. Co když jsem si to vyměnil v záchodě? Naštěstí, to mi je úplně k ničemu. Vylepším si level u Berta, možná nám to pomůže. OK, to už je maximum, co můžeme zlepšit. Tak, teď si zvýším, no nic nezvýším, ale můžeme zkusit teda už zabít toho medíka. Ale, mamin, medík. Ty vole, a mohl být dolů, co? Že by nám konečně padl borec. Co to je var? Yes! Mám novou zbraň na vara, konečně. Šíleně mnohokrát lepší. Bomba! Nice, takže zkusíme ještě tady sundat teda květulku. Co květulis, budeš? Taky válečnice, tak by mohla jít. To by nám celkem pomohlo, když jsme už sundali konečně. Pojď, ještě. Konečně nám padl další, tyjo, dneska to sype. Lidi, všímáte si, že teď poslední let's play jsou fakt jako nabitý, že tam toho padá kotelně, totálně, moredik hodně.
Bomba, jsem strašně rád z tohohle, že to má zase, že to má aspoň šťávu ty videa. Magič, to bude, tyjo, to zas bude, more, to zas bude. Teďko mě někdo za tím kompem pěl, nejtus more, však ty nejsi cigán, proč mluvíš cigánský. Ček co, more? ne, dělám si srandu, tak jdeme na hadího muže, když už nemůžeme zabít. Ale pozor, hadí muž by možná šel. Počkat, tady hadí muž. Brácho. Oh! Juhima, man. Já bych ho rád sundal, jo, ale. Ještě na něho dáme těch 9 hub, 8. A třeba nám padne. Pojď. Ještě jedna, teď, bradne. Uá, ne, škoda. OK, dáme si ukolis a přesuneme se na S13, dáme pripyho, tady nepadne určitě nic zase. Pač tady kom, o, křídlenej, tak ten si vemu hned. Ten si tady prodloužíme na pripym. Tak. Cechovní jsou proti Subarovci, to jsem neviděl ještě, to se nám ještě ve videu nesmáně ještě neutečili. Tady nepotřebuji ještě asi levely, co? Ne, takže to narveme všechno do inteligence. Ještě 5 levelů a máme level 3 staty, jo. A zkusíme králi set, jo. Lidi. Možná padne. For real? Jo, pojď. Pojď. Ten půjde dneska. To dneska půjde, já ho musím sundat už. Byl si naše... klik to chce. Špatný. Tak? Ne. Tak u nikdo snad nemá ani kritik za play. What the fuck? Jak ho mohla zabít ona? OK, máme dole věž, ale to jsem celkem nepochopil, tyjo, tady tohle. Tak, dáme se to hned sem, až to je lepší. A tohle vyhodíme, OK, další věž dole. Počkat, zkusíme ještě. To jsem já, ne, dělám si srandu. Jaké vlasy fajnové. Vlasy fajnové, zuby mákovi. Pojďme, to je money tady tohleto. Tak. Možná půjde, tyjo. No nic, necháme to tak, dámy a páni. Tak a přesuneme se na svět S27. Kde máme našeho německého Nitusa Vilpa. A škoda, že tam nebylo křídlený jelík. Tak, hodíme tady věci potřebný. Tak, tady nemáme žádný jelík, takže si hodíme všechny na sebe a půjdeme vylepšit věž. Pač tady už musí padnout koláček, protože tady ještě půjde nepadl ten šmejt, tyjo. Tak. No, to bude těžší, než jsem předpokládal. Pač potřebujeme zbrat návara, že jo? To nám nepadne jenom tak. Museli bychom hodit hodně zbraní do toho, no přesně. Bože můj. Tak to dáme sem. Ty poprvé, co si nevím rady, ty ho zvěží. Jak to mám... Jako jestli mám nechat věci, co mi padají... OK, ještě jednou. To je naposled dál, co už tam házím. Yes, jako máme na něho zbraň, ale sice je na obratnost. Aspoň něco pro zatím. Čekaj, takže zkusíme ho zatím. Já nakoupím víc věcí, aby se neřeklo. To se mi hodí, ale náhodou ta weapon, počkat, jaký má ten rozptyl. Zkusíme si nechat tu zbraň.
Krieger. Krieger, nice. Boty. Tak. No to teďkom bez zažranej, ty vole. To. Tak. To si zvýšíme, OK, a půjdeme to teda zkusit sundat. OK, jdeme. Pojď koláčku. A co je, ty jo? Já nevím. Konečně! Po 20 575 letech nám padl, ale nám zůstalo tak málo životů. Já se fakt nevím, jak to, že nám tak dlouho nepadal. OK, je dole. Takže podle tohle zbraně nebude tak špatná. Můžeme si ještě zkusit toho žonglera. Lidi, napište mi do komentářů, co si myslíte, že je lepší. Jestli byla lepší ta epic zbraň, kterou jsem měl. Čeká, vám to porovnám. Tak, takhle vypadá epic zbraň a tady tohle to mám u toho. Takže mi napište, co je asi lepší. A já teda budu nosit to tím pádem, co vy vyberete. Tak, jdeme na S15. Tady máme Exituse. Tak, tady máme přítlenej. Tak, takže hodíme ty bodky do vecka. Tady to je jak s tou věžkou. OK, tohle to nepotřebuju. Tak, ale vylepším si levely. OK. Tak, zkusíme teď na nějakou tu věžku. Tak. Ještě inteligenci si zvýším a výdrž, tady máme celkem slabou. Tak. OK, jdeme na dobromyslnou výlu. Lidi, dneska se to... Dneska se nám to sype. Název videa. Opět, jak jinak u mě, dneska se to sype. Dneska opět čardáš. To je dobrý název videa, opět čardáš. Opět. Opět čardáš. A to napíšu tak stylově, napíšu O a pětku normálně a čardáš. To bude úplně bomba. Tak. Pojď, maužulí, z knihy listí. Nepodlám náhodou něco jiného? Tady tohle to fakt nechci. To byl nějaký bug nebo ani, když to bylo, ale zkusíme jít sundat zpívající knedlík. Kdo to vymyslel? Já bych se chtěl potřeba na toho, co vymyslel ty příšery. Toho Splat Games, ano, si s ním mají podat ruku a říct může frár, tyjo, protože ty názvy některý... Oh, what the fuck is this, man? A dám si to, až jsem frajer, že? Tak, jdeme dál. Ty vole, já myslím, že ho zabiju, že jakože to... Lutkařová pravačka. Co, on má ten, ten klauní ten, tu vajíčko klauní. Tak, pojď. Zmetku. A škoda. Tak, dáme si další úkol. Já jsem zapomněl házet do záchoda, nebo? Jo, házím. OK, jdeme na S14. Tak, nehodíme boty tady do vecka. OK, já si půjde na tu věž. Dobrý, necháme to... Elíky nemáme. Tak. Super, padám rovno. Další. Bomba. Tak. Vylepšíme si inteligenci a jdeme na to. Pojedeme teďkom hlavně ty věže snažit se dělat. Tak. Ambiciozní žabís. To asi nepůjde, co? Škoda. Hadím už, toho musíme už dát. That was so great, man. Pojďme, hadím už dolů půjde dneska. Kdo je tu šéf? Kdo spočítá, kolik toho všecko padlo, tak ať to napíše do komentů, protože já jsem fakt spokojený s dnešním výkonem zatím.
A to ještě uvidíte, co tam popadá na Skubim, až tam dobíte nějaký houby, no respektive nedobitý, ale včera bylo něco se serverem, tak tam prostě plája přidělila každému houby, plus 20 a mám tam nějaký 40 nebo nějak, tak teď si vůbec nejsem jistý, asi 30 nebo kolik. A mohl by nám tady něco popadat. Tak, cichuní jsou proti Kveltalas a Mondráci, tak. Tak. OK, jdeme na věže. Tady je školačina, hele. Tak, zvýšme si levely a inteligenci. Moment, nemáme líky. Ještě jsem to neprotočil teďkom. Já jsem feťák. OK, tak teď jsme si to podělali, tyjo. Proč jsem to protočil? Ne. OK, necháme to tak a za ty zbylé tři houby zkusím požitkového závisláka, který stejně nepadne. A co třeba ale Helgor pekelný první poschodí už tady máme. OK, a tu poslední houbu ještě zkusíme teda tady náš požitkového závisláčis. OK, ten nám nepadl. Opičí tanec. Paviánský tanec. Tak počkat, někde nám skončil úkol. Tak odkliknu. Tak na S21. Jak jinak? More. Tak jdeme na S10. Tak Biokais. Na man, it's so great, man. Jo, tady máme plno. Takže zítra bude splachování. Tak to protočím, to nechci. Nedělám si srandu. Tak. Tak. OK, tak máme úplně hodně okřídlených tady na všech světech dohromady, jo. Tak. Tady mám skončil cechovní soubor proti Galactic Empire. Tak, a jdeme se podívat na tu věž. Co tady musíme, tady ještě fuk koláček. To je děsta věž, tyjo. Kdo to kdy viděl? Tady to je hrůza na tom Belkovi, no. Nevím, budu ho zlepšovat až od té 190, tu věž. Ještě se mi to podle mě nevyplatí. Zatím to nechám tak. Tak, jdeme na podzemku už. Gnome Lilliputis. Měl mohu už zhebnout, že? Kdyby šel dolů. Oh man. Ještě last. Škoda. Tak dáme si úkol a jdeme na S11, která nám jaksi sekla, tak ji přehodíme znova. Tak jo, jsme tady a jdeme hned do čaro obchodu, něco si koupíme. A hodíme to do vecka, tak. Tak, tady nepotřebuji snad vylepšovat levely. Quest na S22 nám skončil a je vyhlášený cechovní soubor proti White Dragons. Tak. Tak a jdeme zpět. Takže si dá vylepším obratku. A ještě něco málo té výdrží. Tak a jdeme na Sandman. Jaký fajný bílý, ne? Jaký fajný neopálený. Tak, vlastně bílý jak já. No, v podstatě vypadá jak já, jako v barvý kůže. Tak, Helgor pekelný, ty půjdeš. Jsme zpět. Teďko jsem něco tady řešil jenom. S mojí mámis. Tak, takže na ta frbu jsem si nechal houbičky a půjdeme na další svět, kde máme Skubi, máme tady 50 hub. Jako, není to jako moc, ale jako na Skubim dost, protože na Skubim houby moc nekupuju. Takže tady se nám to poměrně dost hodí, ty houby. Tím pádem mi dáme, co mohlo padnout, co mi na to. Takže jdeme na to. Počkej, se na inteligenci tady není. Není tady nic na inteligenci, OK, takže hodíme na sebe líky.
Jo, vemu si okřídla po dlouhé době. Tak a zvýšme si intku a zase bílé huby zkusím, protože podzemka. Tak, podzemí. Koštěný bojovník, ty nepůjdeš, já si to bylo zbytečný na tebe. Ne, hele. Půjdeš. Zmetku. Yes, je dole, konečně. Co černá hlava? Ty taky bys mohl jít, co? Co? Neříkejte mi, že nepadne za těch pár hub. Musí jít dolů ještě, jo, ještě von. Pojď. Ok, necháme si nějaký ty houby, ať to tady neutratím všechno. Tak, dáme si úkol a přesun se na poslední svět na S3. Máme Dekota Sina. Tak, tady ty houby jsou... v dračí stavbě. Super, pod zemí jsme dali obrný drak, tyjo, to vypadal hezky, to je jako hezká postava to byla. Tak, já stejně hodím na sebe tohleto všecko. Něco hned hodím do vecka. Tak, počkej, skončil on quest na S21. Tak, a jdeme na tu! Či zvýším inteligenci. Tak jdeme na podzemku. Rytíř černé lebky. To zabolelo. Ten mohl jít ale. OK, dámy a pánové, jako se vám video líbilo, tak dejte like a nezapomeňte napsat teda do komentářů, kolik jsem toho sundal a jaká zbraň to S21 je lepší. Já se s vámi teda loučím, mějte se krásně a u dalšího videa se vás. Čus.